Equal Pay Day. Tak dobrý den, proč jsi se přišla na odpásku, můžu odpovědět jednoznačně, protože jsem tady byla už loni a atmosféra, která je tady, mě naprosto nadchla. Stala jsem se díky tomu i členkou a znovu jsem přišla, abych tu atmosféru načerpala. Informace, kontakty a tak dále. Další otázka, co se mi líbilo a srovnání minulého a letošního ročníku. Řekla bych, že je to hodně podobné, jako ta atmosféra opět úžasná. Nevím, ještě není konec, ale loni se mi strašně moc líbila předváděcí akce auta. To bylo úplně teda super. Takže to mě hodně oslovilo a i moje kolegyně, protože my jsme tady byli vystavovatele, tak byli jako z toho opravdu nadšené. A poslední věc, asi, že tady hledám prostě nové vazby a lidi, kteří mají stejné smýšlení.